Ty jsi autorka tady těch krásných, jak to nazvalo, ne? Jaké zbaté, ochlupení ženský, tak tady píšeš, se skládaným, dalo by se říct. A to je popsaný ruční papír, zalaminován UV filtr, aby to bylo velká, to velice krásně, samozřejmě neznám, kdy to vypadá jako tužovka nebo tuškou. Proč ženský chlopky? Proč ne třeba mužský, mě napadlo? No, já jsem z mužských chlopků dělala taky, ale pro jednu knížku to bylo tematické. No, no. Já si myslím, že když člověk udělá mužskou figuru, že to je tak ještě větší tabu, jo, než ženská, jako udělat ženskou. Většitavu? Takže bych jako strach z mužských aktů? Ne, to není společnost je nepřijme. Myslím si, že by společnost, já bych spíš udělala a udělala jsem už tak pro jednu knížku takový pár menších těch chlupatých krazeb, nebo to nejsou kresby, chlupatých ženů z muže, to je pro mě jiný. Pro mě, já nemám potřebu dělat samotný chlapy. Pozor, měla jsem ideu a měla se k tomu vrátím, že bych ty chlapy udělala chlupaty, kde jsou. Že vezmu z hrudi chlupy, jasně, s nohou, s vidňoura a bousy a udělám a třeba udělám ze psem ještě. Jo. Wow, to, jo, to je moje idea, ale no. Já jsem tady s tím začala, takže jsem pro svého bývalého chlapa, dneska už bývalého byl novinář, nebo je novinář pořád německý. Já jsem pro něj udělala dárek, že jsem z chlupku udělala chlupatici a o to naskenoval a říkal, co to je nakreslený, a říkal, co přece chlupine. A on mi řekl, tak jo, a naskenoval to, začal to posílat svým kamarádům a oni byli... Ne, oni řekli, obrazně, no, oni řekli, to nemu nevěřím. No a já jsem si v tom odčíval, já udělám pár, ale Vigra nevypadala takhle. Oni byli dřív takový víc jako avantgardní, jak to mám říct, jako abstraktní. Já jsem tu techniku ještě moc neřešila. Takže ta linieta těla tam byla abstraktní, to znamená jako rozhozená trošku. No, byla taková víc jako free, teďka, tím, že já jsem, že mám tu akademii a tu figuru, umíme to zkušit. Ty linie, jak jste se učili. Tak. A já jsem se právě ty figury jako i toho materiálu bála, ne figury, bála toho materiálu. Dneska už to jedu tak, že mě nic nepřekvapí, už ten materiál, ne že on manipuluje mě. Já jsem si kroky ty chlouky, já ty chlouky předem narovnávám. A já to všechny nepovídám. No, takže to nemůžu říkat techniku, ale takhle. Chlupky se narovnám je tak, aby se Ada používala na takový speciální motivo, který nejde vůbec vidět. A oni se tím jako obalej, ten chloupek, a tam se vytvoří takové jako zobáčky na tom chloupku, jako kdyby. A já potom pinzetou to lepím na ten papír, takže to lepidlo tam vůbec nejde vidět. A pak vezmu průhlednou lamino a zažehlím to žehličkou. Celou stranu, že to má UV filtr, takže to přežije i mě, i možná všechny. Milion, 5 milionů let. Jako fotka, jako já mám fotografie, kvůli ty proti UV zaření na 50 let ilfo, že jo. A teďka to už může stříhat sprejema, UV filtrem, takže já jsem tím hodně postižená, že dělám věci, aby jako vydržel jako ve svých 35 letech, kdy mám za 2 dny. Se snažím, abych tu věc, kterou dělám, mi prostě přežilo cokoliv. Já se tím hodně zarytuji. Myslím, že neskoří, myslím, že to záření. Ne, to bude na letě, to bude věci vesmíru. Radiace se přežije. Radiace se budou moc brát DNA. A počkej, já jsem se zpovídal, ale já jsem myslel trošičku malinko, tak může asi někdo povídat, jak to povídat. Jinak, proč ne mužský chloupky, jako proč třeba ne mužský postavy z mužských chloupků, ale ženský postavy z mužských chloupků, třeba, že to bylo jakoby... Já jsem chtěla, já tomu rozumím, já to můžu potom dělat krajinu, jo, z těch mužských chloupků, jako cokoliv. Mužský chloupky je okolou krajinu, nedělám se s nima ženou. Ne, určitě ne, já jsem chtěla vrátit tu podobu, že ty ženský si to holej, nehazují to do koše, tak já jsem chtěla vrátit tu podobu, Já jsem se poprvé oholil teda chloupky pro kolivý přítelkyni, po kolika 34 letem, 40 let. Prostě se zahal někdy až teď. Ono to škrábe. Bylo zajímavý člověče, pak takovou dexi ten tady se trošku větší. Jo, něco, dobrý. Tak, ale je to, že máte fantasticky to krásný, vypadá to opravdu jako... Víš, jako kdyby si udělal jako toho chlapa, jako já ty chlapy chci pojmout jako jinak, jo. Ne, tak jako ta ženská, že to jsem já. A proč ti evokuje chlap mužský okupení krajinu? Ne, to jsem řekla, že bych třeba z toho udělala krajinu, ale neudělala bych z toho ženskou. Jako, to jsem, ale jako, jestli to je nějaká, že jako, jestli to je okamžitý nápad, nebo jestli máte hlubší kontext? Samozřejmě tím, že já mám dva bratry a vyrostla jsem jako vlastně mezi těma chlapama v tom mužském prostředí a vlastně studovala jsem i v ateliéru, kde byly jenom chlapy, v sochařském ateliéru, jsem sochař, jo.
Aleše Veselý, vlastně takový konceptuální věc, že mě říkají dneska, že jsem malíř, ale přitom já mám sucharský jako zázemí. Ale to je no, ten mužský princip tam hrál roli. Ten mužský princip určitě tam hrál roli a jako já ty chlapy říkám, kdybych je dělala z chlupu, tak jim ty chlupy dal. Na hruč, na pindoura, na nohy, tak kde je maj? A že bych si udělala tužkou? Ne, všechno bych udělala, tak bych to udělala z pindouru asi. Protože tam jsou tady dobrý materiál. Prostě, já jsem udělala, vždy. Pozor, já jsem udělala už chlapa, já jsem dělala chlapy a udělala jsem i portrét, mužský portrét pindoura. Úplně jako jedna, jako prvé ksi. Jo, ještě vystavený. Já jsem to zajímavý, to nikdy nikdo nevěděl. To byl dárek a tam myslím, že... Tak já jsem ateliér. No. Klidně můžete přijít na víno do ateliéru a to se navzájem holíme, se děláme krasy. Klidně, protože... Já mám takovej... Vy se tím okurace podlouhý době, ale já to všechno. Jo, já si děláme krasy. Já mám takovej, já svůj ateliér někdy piču jako milencu, nebo lidem, který se kamarádům, kteří třeba jsou už v zahraničí, nebo jsou to cizinci. A já vždycky říkám, přesně tak, a vždycky říkám, pokud tady spíte, tak tady zanechte chloupky dole. Takže já takhle taky získávám jako ochlupení, nejmi chodí z celého světa. Dětičku má? Ano, nejmi chodí z celého světa, dobrý, dobrý. Už jako mám opravdu razitka na obálkách. Jako na... Máš chloupky v oboznámky? Mám chlapy okolo známky a mám nádherný příběh. Příští výstava nám je, vyhošený magnovský fotograf, kameraman, jako bych vystavil prostě ty, a pak prostě inspirace, že by poslala kamarádka. To hodně zajímá lidi, přesně. Já to mám backstage takové. No, já si to docela zajímavé, do čeho ty ženský to baví, jo. Třeba dostala jsem od kamarádky, která teďka sedí tady v zároveň hospodce, chloupky jednou v obalu od vložek, jo. Pak jsem to třeba dostala v obálce s červeným pruhem od finančního úřadu. Hezký! Máte schovaný. Od chlapa nejhorší velkyně. Daně je honili. Jako prostě, nebo v zápálkách, nebo krásný krabice, kde bylo pár chloupků. Já říkám, proč mi dáváš pár chloupků? A ona mi říká, já tam mám jenom vyholený pruh. Víš co, ženský se normálně o tom nebavíme. Jo. Počkej, jak my se vždycky o tom nebavíme. Jak holíš moc se nebavíš. Jak moc se holíte nebo nebavíš. No, ale tím, no protože to není důvod. Ne, tak není důvod. Když jsme si byli tak ale jak si žijeme. Ale právě to je hezký, to právě hezký téma. Když třeba jdu do hospoda, někdo řekne, tu je ta co lepitý chlup, tak najednou stichne, najednou všichni začínají mluvit docela intimně o různých věcech. Počkej, já jsem si stichnul a nebavím se. Ne, právě jo. Byl krásný příběh, kdy náhodou tam přišel nějaký chlap, takový jako obrovský, vypadal jako prostě nějaký jako boxer, no. Jako inteligentní takový chlapík s psem, dával se pivo, po nás poslouchal. Já jsem toho nic, jsem se na něho koukla, no, protože všichni jsme se bavili, já jsem se na něho koukla a říkám, holíte se? A on tak kouřil a udělal a řekl, jenom si zastříhává, ale já to téma leže znám. Bylo krásný, ale všichni na něho koukli se zastříhávali, jo. Chlap, cizí člověk, který tam seděl, krásný příběh taky. Tak se odebírají, vlastně, že ty otevírají se, strašně se, otevřít, to je zajímavé, že se otevírají, nebo vědí o různých věci, koho se baví, ne nějaký perverzní věci, ale ta sexualita, třeba někdo řekne, já mám rád, když No, přesně tak, ale je to tak opravdu, jim to vadí, kdyby to možná bylo nakreslený tuško. No, tak to umíme všichni, akademici musíme. Musíte zvířata, my fotografové, že šílený taky, musíme odkrytat děvčata. Roztání, kepulce, my si to vrázně, no. Ale řekneme i další věci.